Tak počkej, budeme říkat Čaute ahoj? lidi! Tak co budeme říkat? Já nevím. Tak Tak tři, budeme... dva, co? Čaute lidi, jsme zpět. Nebo Dobré. něco takovýho. Nevím, tak co? No, něco vymyslíme. Dobré, takže tři... To řekne každý něco jiného a bude to úplně fail. Dobré, tak tři, jako čaute lidi, řekneme. Dobře. Tři, dva, jedna, teď. Tak! Čaute! Čau ten lidi, ne, tak u dalšího nového videa. Dobré, čau. Já to tam dám celé, jak se tady hádám. No, dobré. Dobré, tak čau ten lidi, tady je Honza a Milan. No počkej, ty jsi to řekl bez mě, jsme se domluvili, že to zařveme spolu a ty... Dobré, takže řveme tři... Bude to katastrofa, něco připravit. No, dělej, tři, tak, dva, tři. Jedna, ty. Čau tak, lidi. Čau. Ty jsi zase předběh. Ještě jednou, tři, tak si pomalej, že tři, pára, za to ticho, nemůžu. ticho, tři, dva, jedna. Tak, čau te lidi, lidi, tady je Honza, Milan. Ahoj, ahoj. Vítáme vás po dlouhé době, prostě po dlouhé době. Ozýváme se po až... Po dlouhé přestávce si. Jo. Měli jsme takovou menší přestávku, možná já jako Honza, protože už se mi nějak nechtělo moc hrát ani natáče, prostě je to prostě, už jsme dlouho v kuse natáčeli, už jsem toho měl plné boty, takže jsme si dali pauzičku. No a jinak počkej, Milane, to je hlavní, no. Co jsem chtěl říct, že právě dneska jsme na YouTube 365 dní, to znamená jeden rok. Jo, kde mám ten šampus, anebo nějakou vodku. Jo, já ti přinesu rychle špuntíky. No tak lidi, chtěli jsme vám říct, že jsme na YouTube jeden rok. A dobře, takže... Dobře, my už se blížíme 10 000. Ty brďo, ani já myslím, nevím... Myslím, že nám chybí pětistovka. Nevím, pětistovka? Ty jo, já nevím, jsem se vůbec nedíval. Vůbec jsem to... Ani e-maily jsem nekontroloval, co jsem se podíval na e-mail, tak už tam mám přes 2000 e-mailů, nevím, jak to přečtu. Tak to jo, já jsem si vždycky početl ty komenty. Mě to tak těší, už jich je tam 435 nebo 430, já to jo, tak jo, načtu. Jo, teď tam hodně jako grupuje těch komentářů, jak člověk nenahrává, no? No právě. A vždycky mě pobaví, ti debilové, oni nic neumí. No jo, my jsme prostě amatéři, no. Ale kdyby je maminka viděla, mají 10 roků a tak mluví prostě. Jo. No prostě, co by se vám ještě řekli? Chtěl bych se vám poděkovat, že se na nás díváte. Určitě budeme pokračovat v nahrávání, ale nevím, jestli to už bude tak často, jako často, nevím, asi to nebude už teďka co druhý den, dejme tomu dvakrát až třikrát za týden, nic nechci slibovat, prostě kdo zkusil natáčet jeden rok v kuse, tak ví, jaký to je záhul a prostě není to nic jednoduchého, není to ani jednoduché se vždycky s Milanem spojit, já mu říkám, pojď hrát, jo, už jdu, čekám hodinu, dvě, tři, a potom mi telefonuje, kde jsi, čekám na tebe, a říkám, ty vole, já už spím. Bože, takže katastrofa s tebou. Je to hrozné. Těžký, no, tak prostě dali jsme si pauzičku, dívejte se, tady na našem světě jsme jeden měsíc vůbec nehrali, určitě po tomhle videu. Včera, nebo předevčírem. Počkej, já jsem těžil. Jo, ty těžil, ale jinak jsme tu měsíc nebyli a určitě po tomhleto videu vám ukážeme prohlídku našeho světa. Jako před měsícem jsme hodně stavěli, to se vám ještě nestačili natočit, takže my to teďka po téhle reportáži natočíme a uděláme prohlídku našeho světa, co jsme stihli před minulým měsícem. No a teďka se tam pustíme znova do toho. Já už mám skoro hrad hotový, to určitě uvidíte za chvíli a určitě máme jako vesničku, kde se Milan hodně zapojil. Ale nebudeme nic předbíhat, pustíme si to až na další den nebo potom, ještě nevím, podle toho, jak budete hodní. Milane, co bychom ještě řekli? Co určitě, ještě řekli? Určitě jo, včera. Pořád nám píšou, ať děláme vlogy za 10 tisíc. Hele, já bych to udělal tak za 15 a na jaře, až budu moc chodit bez trička a než mi vylíme svaly. Ať vidí Chuck Norrisa. Ty říkáš 15 tisíc, jo? Abys to nezakřikl a potom... No, ty nějak moc rychle utekl ty 15 tisíc. Já myslím, že 15 tisíc nedáme za týden, takže to je jedno. A ne, už bychom dali 20 tisíc? Nebo 15? No, ta 15, myslím, že to je dost nereálné, takže to... Takže lidi, už žádné odběry nechcem, prostě to stačí, my jsme spokojení s tady s tím číslem, co teďka máme a prostě nebudeme... Ale to možná nás překvapí, možná se probudíme a bude tam ráno 15 tisíc. Ajjjj, to snad ne. To by mě teda překvapilo, to no a to ne. Bych se musel ostříhat a upravit. Oholit. Oholit, no a teď jsem jak krakonož. No. Ne, náhodou, já teďka jsem oholen. No, teďka už 2 dny, ne, ale... To je už asi 4, 5 a už začíná taková strniště, no.
Co by se vám ještě řekli, takže určitě nemějte strach, nestratili jsme se, prostě dali jsme si pauzu a tak. Co ještě řeknem, jo, včera byl jako Valentín, ale jako my to máme dneska Valentína, ale pro vás to bude jako včera. Takže komu zdal Valentínku, Milane? Já? Svému počítači, to je moje holčina prostě. Já mě nikdy nesklame, doufám. Co, upgrade do vazy? Ne, dal jsem mi pusu. Tak jo, takže určitě napište do komentářů, jak jste oslavili Valentína, jak vám bylo po nás smutno, napište. A prostě, co jste si mysleli, co s náma je, vůbec jsme žádnou zprávu nevydali, co se s náma děje. Prostě. Náhodou, já celkem hodně lidí mi... Celkem hodně lidí si mě přidalo na lulku, no? A celkem hodně lidí mě spamuje. je to žužo, co? Je to žužo. No to bys měl vidět na Skypeu, co máme ten náš Minecraft ostravský, tyjo. Já to jen zapnu toho Skypea, čekám 5 minut, než mi to naskočí. Naskočí tam jen 200 kontaktů, tak 10 minut klikám přidat do přátel. A než to naklikám, tak už mám 400 zpráv v archivu. No tak to se vůbec nedá zvládnout. Takže lidi, promiňte, jestli vám neodepisuju na všechno, ale prostě nejde to. A určitě neodepisuju na otázky ahoj. Čau, jak se vede, si tu, na to vůbec neodpovídám. Já vždycky odpovídám, pokud je nějaká normální otázka. Jo, protože jestli něco nevíš, nebo chceš teďka na něco zeptat, no? Teďka mě tam pobavil koment, že ti skaču do řeči, že neodpovídáš jednomu chlapcovi nebo dívčině, teďka nevím, že neví, jak se přihlásit na, jako na ten Hunger Games. Prostě na Hunger chudák. Games. Neví, tak... jak on na to neví, on už ti psal na e-mail, on ti psal, jo, na tak Sky, já ti teďka odpovím. Na YouTube, kamaráde, musíš stále, si stále kamaráde, musíš zajít na minecraft.net, musíš si koupit Minecraft. To je první věc. Potom jak ho máš koupený, zajdeš si na server, který máme vždycky pod videem jako v popisku, a na to klikneš. Teď ti tam běží několik serverů, to si skopíruješ tu adresu, dáš to do hra pro více hráčů nebo multiplayer, vložíš, dáš connections, hraješ, čekáš a hned tam můžeš mydlit kamarády. To je asi všechno. Dívej, tady už začíná být den, no a já bych to asi pomalu ukončil a půjdeme natáčet náš svět a potom budeme zase pokračovat v tom nahrávání, ale říkám, už to nebude takové akutní, že čtyřikrát, pětkrát za týden video, prostě dejme tomu 2 až 3 videa. Nechci nic slibovat, jo, ale prostě nějak tak, protože kdo prostě točí, ví, jaký to je záhul, ale ještě je to záhul, když točíme 3 hodiny v kuse, no tak to potom to renderování a to nahrávání na YouTube, to je stravené odpoledne. Takže máme tu východ slunce a osvítí tu moji hradbu, já už se těším, jak vám to krásně ukážu. Takže ještě něco bys chtěl říct, Milane? Já už asi ne. Asi ne. Už bys si chtěl zahrát, co? Jo, a určitě nám napište do komentářů, co byste chtěli, ať natáčíme. Co, Milane, máš chuť si někdy zahrát tu naši druhou sérii, co ještě jsme tam už dlouho nehráli, protože jsem četl nějaké komentáře, že by chtěli vidět další díl, co ty na to je? Už jsme tam dlouho nebyli, já bych to ani nikdy zkusil, ale... Tu naši sérii starou, no na té poušti, no. Víš co, my se tam nechcem kvůli té pavučí farmě, my se to nechce spravovat. Ale potřebujeme ty XPčka, my jsme tam potřebovali XPčka kvůli čemu, nevíš? Jo, kvůli té helmě, aby se mohli stavit pod vodou, to by bylo zajímavé. Jo. A no. Tak to stavit můžeme i tady, že jo? No. Uvidíme. Lidi, píšte do komentářů, stačí to napsat jednou, nemusíte psát, dejte like, ať to vidí. Já to všechno čtu přes e-mail, čtu každý komentář, a když je normální komentář, odepíšu na komentář. Takže určitě děkujeme za to, že se nás díváte, děkujeme to, že jsme tady s váma jeden rok, doufám, že se vám to líbí. A počkej, ještě se mi líbilo. No, komentář co? U toho poslední videa, že tam psal nějaký kluk, že prostě proč chceme hrát s Minecraftákem a jo, tak, jo, že jo, prostě že my to nemáme zapotřebí, že my jsme se, jakože jsme se vypracovali sami, tak jo, taky jsem to četl. Jo, je to moc krásný komentář, moc počkej, se to líbilo. Já tě opravím, já jsem to říkal trošku jinak. Já jsem neříkal, že bychom jako s ním chtěli hrát strašně moc, říkám, že by to bylo taky zpestření. Jo, máš pravdu, no. Jako vůbec, kdyby neměl 100 000 odběratelů a neměl bych tady bratra, tak vůbec netuším, kdo to je. Jako, jak on se jmenoval? Kapitán Chavez? Taky nevím. To nemá. Doteďka vůbec nevím, ještě jsem ho neviděl. Jo, tak je to, to je uličník. Asi to je uličník. Tak. Nože, takže, a jako byl to moc krásný komentář, že to je náš
mezi, to byl náš, ten náš fanoušek, co se asi možná top 30, jak jsme měli teprve 3 odběratelů, takže říkal, jo, že patří tam, myslím, psal, mezi no, prvníma, co fakt byl, jak jsme úplně začínali od píky a prostě jsme jenom totili žádné pozdravy, prostě jsme hráli Minecrafta. Hned. Ještě, že ti skáču, vy byste třeba nechtěli vidět, jak je Honza třeba lepší ve skákání, jak třeba, já nevím, kdo tam je, poradní. Minecrafak, ahoj, ahoj, třeba ahoj. Minecrafak. Nebo třeba je jich hodně, ale už já už třeba ani nikoho Pedro nesleduji. Třeba. Pedro by, jo, Pedro, s Pedrem. Třeba Pedro by ho třeba předběhl ve skákání. Tyjo, s Pedrem bychom si mohli zahrát, tyjo, ale já si myslím, že to bude asi těžkého sehnat. Ten je tak vytížený. A bylo by to fajn, pomohlo nám jako se zvítelnit. Prostě každý je nejlepší. Jo, jako mě trusneme jako všechny. Víš, co mi teďka napadlo? My jsme v jednom díle jsme říkali, že ať nám lidi udělají nějaký skin. A udělali nám vůbec nějaký skin? Ty jo, skin? Jako skin do hry, anebo jak no, myslíš? No, skin do hry. Ty jo, já myslím, že mi na e-mail nic nepřišlo. A jestli jo, tak mi to pošlete ještě jednou, ale já fakt čtu všechny e-maily. Ale jako pár lidí mi poslalo pár obrázků, že nás nakreslilo. Ty jo, já už nevím. Ty jo, já jsem někdy uvažoval, že to dám jako do videa, ale vždycky jsem na to zapomněl. Ale jako ta zkusím to pohledat a když tak to někde flagnu, ale... Už fakt, já myslím, že jeden nebo dva obrázky nám poslali, ale no už jo, asi už to nemoc zahumané. Pokud nám chcete poslat obrázky, jak my stojíme někde, tak prostě nakreslete to a uděláme nějaké speciální videjko s vašimi kresbama. To je asi tak všechno. Asi, nebo víš, jako no? Fotku bychom jim mohli poslat místo vlogu? No. Tu, co jsi mi poslal minule. Jo, tam to, to nejšpatné, že? To, to bychom mohli, vidí, jak vypadáme. Takže tu fotku vám pošleme, až bude 15 tisíc. A pokud bude 20 tisíc, tak bude videovlog. No nevím, uvidíme, jako nebudem to hrotit, myslím, že to není o obličeji, jako já se zase za svůj obličej nesedím, ale jako... Já si myslím, že to je právě zajímavější, jak nás neznáte. Pokud už člověk ví, jak on vypadá, už to není. Každý si rád představuje, on vypadá jak... Jak Arnold. Jako Justin Bieber. Ne. Nevím, prostě každý má nějakou fantazii. Já třeba jsem taky byl radši, když třeba jsem toho člověka neviděl a potom jsem zjistil, ty vole, co to je. Takový blázen, ale jako, myslím, že to je všechno o zvyku. Ale ne, tak o to mi nejde, ale tak je to takové blbé, třeba bych šel, já nevím, s mamou třeba, já nevím, do obchodu jí pomoct. Hele, to je jako nedo. Někdo ke mně přiběhl, čau, čau, dáš mi podpis, mama by na mě čuměla, ne, co? Ne, víš, ale mami, mamu, mami, potom ti to vysvětlím, jo. To je fanoušek. To je fanoušek, ty hajzle, tyš do mami. No. A co děláš? Ale tak natáčím Minecraft, what the f? A tvoje mamka, what the f? A co tvoje mamka hra? Ale... Je mi to jasné, je mi to jasné. No, nebudem to už prodlužovat, budem teďka ještě máme pro vás něco přichystaného, co natočíme. Milan, ty nic neříkej, ty víš o co, možná nevíš, ale ty bys to zase vykecal a něco pro vás natočíme. Já drbnám vůbec. Tak to asi už všechno, ty už tady zase točíme hodinu a... No. Hodinu. Jako tady zkoušeli, tak co, zkouška rád. Jo, jo, jako teďka nepoužíváme TeamSpeak, používáme teďka Mumble, protože když nahrávám s TeamSpeakem, tak prostě Minecraft se mi seká. Takže šli jsme na Mumble a určitě jste poznali, že mám nějaký jináčí hlas, ale to vůbec nevadí. A furt, a furt slyšíte, jak Milan, si hýbe do mikrofonu, prostě. Tak já tady kývu hlavu, já se potřebuju hýbat, já tady nebudu sedět jak puťka. Dívejte, Milan má stejné sluchátka jako já, teď nevím, co to je, teď nějaký... Co to je? Já už jsem vám někde poslal nějaký obrázek nebo tak. Počkej. No, no. Dobrou noc. A dobrou, já ještě to... nejdu spát. Ne, moje maminka říkala dobrou já vím. Noc. No, co jsem to chtěl říct? No, že jí pozdravuju sluchátka. Dobrou. Jo, jo. A prostě ty sluchátka. A prostě já kývám hlavou a nic nejde slyšet. Ale Milan kýve hlavou a furt slyšíte to křupání. No, zahýbej. To kývu ne. A když kývám já, teďka budu kývat já. A hovno. A nic. Ty možná nějaký vergl si nafasoval. Ale hovno, tady Mumble posraný, prostě to nejde slyšet na TSku. Na TSku je to lepší, no ale Mumble prostě se mi neseká. Kdybych na klíčku, tak je to úplně normální. A... Dobre, já ti zapíchnu tím nožem, nekecej. Dobre, takže nebudem prodlužovat tenhle díl, no díl, tuhle informačku. Takže ještě jednou děkujem, že se na nás díváte, všechny za odběry. A kdy se to objeví? Zítra 15.2.2013. V kolik hodin? Přesně, ve 2 hodiny. Oh. Takže tak, vy už to vidíte a my už jsme právě, už máme natočené něco jiného, doufám. Takže
pěkně pozvolna, pište nám komentáře, jsme za to rádi, tak, ale... Tak, pište hodně, ať mám co číst. Ne, nepište mi to, potom zahltí e-mailovou schránku a já to ne, prostě hodinu... Ne, na e-mail ne, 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 na YouTube. Ne, no však oni píšou na YouTube, ale mi to prostě chodí na e-mail. No jako tak pište, spamujte. To ne. Lidi, tak mějte se krásně, no a uvidíme se příště. Tady Honza a Milan. Ahoj. Ahoj.